nejlepší lidi, top 10 fejmy, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát s vaším přáním. Chtěli jste 5 tipů, jak udělat virální video? Tady jsou. Za prvé vyberte ten správný čas publikace. Příspěvky na sociálních sítích nebo YouTube žijí krátkou dobu, obvykle pár hodin nebo dnů. A taky důležité, abyste chytli správný den a někdy i hodinu. Údajně nejmarnějším dnem je sobotní a páteční odpoledne. Nejlépe ho tedy pošlete do světa v pondělí nebo v úterý dopoledne. Ale samozřejmě hodně záleží na zaměření. Třeba pro školu povinné je lepší 14. hodina. Vybírejte do popisu správná slova. Název, popis a klíčová slova k vašemu videu. To všechno rozhoduje o úspěchu nebo neúspěchu. Než svůj virál uploadujete a definitivně publikujete, dejte si záležet na názvu. Nikdo nemá rád clickbaity. Bohužel fungují. Když to s ním ale přestřelíte, můžete si sami podřezat větev. Příště totiž ani sebechytlavějšímu názvu vaši potenciální fanoušci nebudou věřit. Nesmí chybět samotná výzva k akci. Co chcete, aby lidi po slednutí videa dělali? Samozřejmě by měli sdílet. S tím souvisí, že by video mělo být sdělitelné pomocí hostování na různých sítích. A vždycky se navíc ujistěte, že sdílení je povoleno. Buďte aktuální. Schválně se zaměřte na to, o čem si vaše okolí povídá. Co baví nejen vás, ale i vaše kamarády a hlavně lidi, pro které chcete videa dělat. Pomůže aktuální dění ve společnosti, ke kterému se pokuste najít tu správnou asociaci. Tu sformulujte do videa. Buďte nepředvídatelní. Prvek překvapení je důležitým elementem v otázce následného šíření virálního videa a také dodává na vaší osobitosti. Nepředvídatelné ale nemusí být vždy jen vtipné. Někdy stačí vytvořit divácky příjemné video, které zaujme a nepustí. Vyprávějte příběh, který ještě nikdy předtím nebyl. Nepředvídatelným se rozumí i zamezení nudných rozhovorů mluvících hlav. Vždycky přidejte vizuálně přitažlivý obraz. A jako bonus ještě jedna rada. Buďte krátký. Třeba takové 2 minuty jsou ideál. V těchto 2 minutách se vás ještě stihneme zeptat, jaký videa vás na YouTube baví úplně nejvíc. Napište do komentáře, přidejte like, aby jsme mohli být dost virální. Nezapomeňte na sdílení, odběr se zvonkem a zase pozítří u další topový 2 minutovky. Adios amigos, čus.